No a teď bychom vzali jednu. No, mluvili jsme o tom, jak vzniká hřích, že? No a teď musíme taky mluvit o tom, jak se hřích napravuje. A to je to pokání. Když se mluví o pokání, tak lidi začnou říkat, bože můj, to pokání, to kvikání, co ta církev pořád mě s tím pokáním a tak dále. Ale ve skutečnosti musíme říct, že tady jde o radostnou zvěst. Víte, že v evangeliu dělejte pokání, pač království Boží je blízko. Takže to znamená radostnou zvěst. A co je na tom pokání tak radostného? Co může být na pokání radostného? No to, že se dá všecko napravit. Víte, všecko, že se dá napravit. A to je zvláštní věc, protože v přírodě se nedá všecko napravit. Něco se dá napravit, no tak se zlomila ruka, no tak se to nějak dá do kypsu a nějak to růste. Když už zabijí někoho, no to už nenapravíš. No a když se manželství rozešlo, napravíš to. No a zajímavé je, evangelium říká, že všecko se dá nějakým způsobem napravit. Tedyto Bible má něco úplně zvláštního. Vždycky, když už lidé všecko pokazili a když už to nejde dál, tak tam vstoupí do toho Bůh a řekne tak dobře a já to dám do pořádku. Tedy my křesťané věříme, že všecko se dá napravit. Říkali, že to křesťanství je jako taková kniha otevřená, na jedné straně napsáno samé hříchy, co všecko lidé dělají zlo, a na druhé straně napsáno, že všecko se dá napravit nějakým pokáním. A jak se to dá napravit? Řekneme jenom, kousíš, no trochu, ne? Tak řekneme, podívejte se, tak já jsem 20 let žil, jenom jsem plámoval a všecko jsem utratil. No teď jdu na exercicie a napravím se a řeknu, teď mám ještě 60 let. Tak ještě 60 let se dá něco dobrýho udělat. No já o to zase nejde, tak zase 20 let všecko propiju. No tak řeknu, tak ještě mám 40 let. No, potom ještě zase 20 let, tak už mám jenom 20 let. Potom už mám jenom, tak řekneme, no tak aspoň kousek, tedy aspoň kousek toho života zachráním, že aspoň kousíček se ho zachrání. Tak když se to řeklo jako obraz, má Mariš nějaký veliký obraz a chce ho malovat a teď mu to tam někdo zamazá. No tak dobře, tak to už střihneme a uděláme menší, že? Zase to tam někdo zamazá, zase to ustřihne a uděláme menší. Pak se to zase ustřihne a zase uděláme menší. No a když už na poslední chvíli v té nemocnici, tak řeknu, aspoň ten poslední den, tedy obětuju Pánu Bohu a budu nábožný, jak všechny naše babičky dohromady, když už jsem těch 79 let. No tak řekne, udělal jsem poslední maličičký obrázek, no tak snad se s ním Pán Bůh spokojí. Ale to tak není. Je to docela jinak. Ono by se řeklo asi takhle, víte, když ten malíř chtěl udělat pěkný obraz a teď to bylo všecko takové nějaké, tedy bílé, a on mu tam udělal kaňu, nějakou černou, tak on řekne, uděláme tak, já tady namaluju černý les, z té skvrny uděláme černý les a tam uděláme slunko a všichni řeknou, on je ten obraz vlastně ještě hezčí. Když řeknete svatý Alois, který se nikdy nedopustil hříchu, je obraz Boží. Ale svatý Augustin, který žil v hříchu a pak se napravil, to je taky obraz Boží. To je obraz kajícího hříšníka. Takže nakonec i ten hřích musí tedy vést k dobrému. A kdo si to uvědomí, tak to je úžasně krásná věc. Protože všichni lidé trochu nějakým chybují. Tedy jsem byl v Holandsku, tak jeden páter mě říkal, jo, já poznám chlapce tam na severu, jestli je katolik, anebo je evangelista. No počkej, to už je trošku moc. No, vy tomu neřeknete, ale já to tak trošku poznám. Ne? A jak? No podívejte se, ten každý chlapec něco vyvede. No, ne každý, no ale dost jich je. Ne? A když ho to mrzí, no tak jde ke zpovědi a ten mu řekne, no tak za pokání se pomodlil a už na to nemyslí. Už na to nemyslí, je to v pořádku a už na to nemyslí. A oni, když nemají zpověď, tak se mu řekne, no dělej pokání, možná ti Pán Bůh odpustí. A ono to nadšen, taková tíha zůstane. Když nechce být náboženský, tak je mu to všecko fuk. A když chce být náboženský a má strach, že mu Pán Bůh odpustil, tak ono je to těžké.
Víte, řeknu vám něco hloupého zase, ne? Říká vtip, že někdo zabil druhého a šel se zpovídat k rabínovi. A rabín říká, jo, oko za oko, zub za zub, někdo tě musí taky zabít. No, to je těžký pokání. Tak se šel zpovídat ke kalvinistickému pastoru, je ten říkal, jo, zabil člověka, dělej celý život pokání, snad ti pán Bůh odpustí. No, říká, no, to už je lepší, ne? No a pak šel ještě v opouti, kde byl kapucínek a povídá, já jsem zabil člověka. A teprve, kolikrát? Jenom jednou? No, zesměšňuje se, že my to tak lehko odpouštíme. No ne lehko, ale skutečně tady je víra, že Pán Bůh skutečně odpustí všechny hřichy. Může být něco hezčího? Těžko může být něco hezčího. Protože vidíte, jak ten svět jde. A pořád se něco děje. Kdyby ten Pán Bůh hříchy neodpouštěl, no tak co by z toho všeho bylo? Co by z toho všeho bylo, kdyby neodpustil hříchy? Nic by z toho nebylo, poněvadž to by všechno. Tedy je to krásné, že Pán Bůh odpouští, odpouští všechny hříchy a všechno se dá napravit. Všechno se dá napravit, nic se nestratí. To v přírodě, v přirozenosti to není možné. Je jedna francouzská novela, která se jmenuje Náhrdelník. A ta vypravuje o nějakém člověkovi, který žil jaký úředníček a měl ženu, která se hrozně ráda parádila. A šli na nějaký ten večírek a ona si vypůjčila od přítelkyně náhrdelník diamantový. A cestou ho ztratila. No a co teď? Nechtěla se přiznat, tak oba dva pracovali, ona dělala potom pradlenu a nocema, on pracoval přesto a tak dále a tak dále. Do 20 let to spletili. A potom po 20 letech potká tu přítelkyni, který si ten náhrdelník vypučila a ten říká, chudák Marie, ty jsi tak ustaraná, udržená, jaký jsi měla život. A ona jí konečně se jí přizná, jak to bylo. A ona podá, chudinko, chudinko, dejte můj byl falešný. No dobře, tak se to všechno vrátí, ale 20 let je ztracených. 20 let života už je ztracených, nikdo je nevrátí. Tedy v přirozenosti, přirozeném se nic nevrátí, ale nad přirozeném říkáme, všecko se vrátí. Ten marnotratný syn je Pánu Bohu vděčnější, než ten, ne, ta láska je větší. A kdybyste chtěli taky ještě jeden příklad, tak jsem potkal v Německu jednu rodinu, pochází někde z té naší vlasti, a ona mě to ta paní vykládala. Tak oni utekli spolu, to se často nestává, obyčejně to byla pak rozbitá rodina, ona zůstane tam, a oni utekli spolu. A šlo to všecko, jenomže za nějakou dobu si pomohli a on začal blbnout a utekl s nějakou Němkou a ji nechal samu. No tak ona sama a tak dál a tak dál. A tak se našla si práci a našla si byt a šlo to a jednou na ulici potkám ho. A on byl takový ošumělý, ostaraný a tak dále. Ta Němka ho pak vykopla a všecko. A chtěl se jí vyhnout. A říká, já jsem zůstala stát. Já jsem zůstala stát. A on už to viděl, že nemůže vyhnout, tak se takhle blížil. A když se přiblížil, tak já jsem mu řekl, ty pojď zpátky. Ne, ty pojď zpátky. Nechtěla. Tak jsem ho vzala do ruku a dovedla jsem ho k sobě. No a on začal brečet. No a potom se kovem skutečně vrátil a říká, ona mi říká, já jsem teď nejšťastnější žena na světě. On když mě vidí, tak on už hned plače. I ten těžký hřích tedy, to nakonec to vedle k něčemu dobrému. To je taková malá ukázka, co odpuštění dokáže všecko udělat. Napravit to, co by se zdálo, že se nedalo vůbec napravit. A to odpuštění je právě tedy podstata pokání, a odpouští se v církvi svátosti smířením. No a musíme říct, kdo komu má odpustit. Tak nejdříve musí odpustit jeden druhému. To je jasné. Když jeden druhému neodpustí, tak to by pomáhali svátosti, kdyby jeden druhý neodpustil. Proto je v evangeliu tak a v očenáši, jako i my odpouštíme. Jinak by to bylo všecko nadarmo, ne? A v životě svatého Jana Almužníka
který byl patriarchou v Alexandrii a jeho ostatky jsou v Bratislavě, nevím, jak se tam dostali, v katedrále. Tak se vykládá příklad, že on měl tam nějakého zbožného katolika, který chodil pořád do kostela, ale odpustit nechtěl nikdy nějakému člověkovi, že neodpustí. No tak patriarcha sloužil mšu a teď, když přišel k očenášu, tak dělal jako, že se plete. Očenáš jen si na... Očenáš jen si na nebe. A protože a odpust nám naše viny, už nevím dál. A ten už to nemohl vydržet, tak na něho zezadu z kostela zakřičel nahlas. Jako i my odpouštíme našim viníkům. Načež se patriarcha obalčil na kobotliku a povedal, a děláš to? A děláš to skutečně, ne? Tedy to je ta povinnost křesťanská, která se musí stát, ne? Já musím taky nad hrobem, vždycky bývá zvyk na Slovácku, odpuste mu, odpouštíme a tak dál a tak dál. Nebo taky v životě dvou řeholníků v Rumunsku se vykládali, že se pohádali, no a nechtěli se smířit. No a ten opat ráno při mši svaté jenom řekl, prosím ty dva, aby odešli z kostela, když se modlí očenáš, aby neříkali Pánu Bohu takovou lež. Tedy první je tedy odpustit každému člověku, jako my odpouštíme, tak Pán Bůh taky odpustí nám.